spousta věcí, které jsou vyloženě trapní a tohle je nejtrapnější, ty vole. No, když se tím mohl živit, ty vole. Money, money, money. Ale branding by ale na potrobě být neměl. Bylo to čistý, co? Nejlepší bude na skočení, si myslím. Ale nejsem Savage. Sám si říkal, že jsi ještě dneska nedal ani bong, vole, v té restauraci, takže jsi nebalil, takže jsi na řadě.